Konečně velký skatepark v Praze. Ty jsi kokot! Já jsem mám zdechnul, ty píču. Teleport, výstaviště, je to heavy. To je hrozný nej. Když to tady nemáte podchycený od Red Bullu, tak no go zone. To nechceš. Není to dobrý, kámo. Ty vole, zadřel. Kámo, je mu něco. Kdo nezdává fakt, tak ho poznám! Už tady pání, za mě Kuba Hroneš musel vyhrát. Tohle to vidět v Praze je jako fakt hustý. Buffa Clive! Tak zdravíme vás tady s Jirkou, z Lužin, konečně velký skatepark v Praze. Plazička tady na druhé straně je sice menší, ale na čip dobrý. Takže napotočíme tady park review a zakončíme to na výstavišti akcí Red Bull Full Moon, kde se bude zabíjet na snowboardy. Tle. Tle. Tady máme takový GB-k malej. Jako dobré, na skate asi dobrý, na rozježdění taky dobrý. No, a pak je tady tohle, to už je trošku lepší. Celý skatepark udělaný pro bruslaře a na kolo si myslím, že taky hodně v pohodě. Ondy už se rozcvičuje a myslím si, že tam pošle nějaký salta. Taky bych se měl rozcvičit možná, ty vole, no. Podáme nějaký tričky a pak špičky nějaký možná. Máme takový raily tady dva za sebou, tak si dáme nějakou sérku. Na prváčka. Na prváčka. Tady máme takovou centrální tyhle bedničku a on jí tady taky dá něco z první. Ujel jsme, vole. Tady máme takový rožky za Ondým. Dáme něco. Co Ondý? Dáme, roztočíme řidítka. Tak jibová část tady stačila. Tak se budeme pomalu přesouvat tady do skateparku velkýho. A jak jinak než ve stylu. Máš vosk? Máme vosk, jako správný streeteři, máme samozřejmě vosk. Nevůbec jsem se nepůjčoval tamhle od koloběžkářů. Promázni to. Tato bedna je hodně dobrá, ta mě baví. Tě. Pičo! Ty jsi kokot! Ty jsi nemám skrčit ty vole. Asi jo, asi. To bude hrozná vla. Píška vla. Co prdele? Já to věděl, kámo. No, na to, že nám je skoro 30, dobrý, no. Pakže psa novým kousku nenaučíš. Právě, kámo. Starého psa. Čukanec! Teď se mám zdechnul, ty píču. Nějaký energetiáky? Nejdřív práce, potom legrace. Nabereme síly a jdem to tam poslat na velký rail asi už. Možná. Tak,
Tak a poslední třetí část tady toho skateparku, takovejhle obrovský rail, bruslařský a bedny po stranách. Tak dáme něco. Ten bosk je můj, ale jsem si od nich nepůjčoval, vole. Tady na bosku Maximovi Habancovi. Teď to pojede, takže teď to nám. To je těžký, kámo. Bali, bojí, ale kámo, když už fakt jsem vstál, bo. Yes. To se posral. Co chýbalo, kam? Teď jsem to možná milimetr, takže si dám ještě. Kámo, už nemůžu. Tak to seš, no. Naschle! Prstráje, kámo. Tak závěrem bych rád jenom řekl, že děkuju ty vole za trpělivost. Ne, dal jsem to na třetí. Hele, zhodnotíme si to. Za mě super bomba. I konečně velký skatepark tady v Praze. Co on ví, co bys tomu řekl? Libovi. Dobrý. Sunshiny. Nesněží. Dobré to bylo, no. Dobré. Pojezdili jsme pěkně. Jedem to posunout za klučákama. Teleport, výstaviště, jo, full moon už se rýsuje. Marku, kdybys nevěděl. Není full, vole. Není full. Zavolej do Red Bullu, kámo, není full. Cože? Ať to zrušej celou tu akci, kámo. Scam, ty vole, klamavá reklama do prdele. Není full. Tohle si z toho? S trochou fantazie, jo. Bychom měli vyřešit, s někým z Red Bullu, neznáš někoho z Red Bullu? Přesouvačky na Triple King, Red Bull full moon, parta silná. Jdeme na snowboardi. A uvidíme.
My si uvidíme večer ještě. Ty bude nějaký hero hero. Každopádně viděl jsem preview kursu, je to heavy. Před 12 lety, když to tam bylo naposledy, tak tam byl všude sníh, teď je tam sníh jenom na prvním setu, co jsem viděl, a Double King Holey, takže si myslím, že to bude velký. Možná jako hulho nebo uni, ty vole. Věříme, že všichni to ve zdraví odjedou, těšíme se na výsledky. Žhavá želízka v ohni, Kuba Hiko, Jakub Šimůnek, největší legenda, doufám, že to dá ve One Footu nějaký hrozný freestyle, a Darek Bergman, moje stará srdcovka, ale těším se na mladýho Hickinsona. Let's fucking go. Let's go. Let's fucking go, man. Se hodí. Kámo, to je hrozný, ne? To nechceš. Nažral se? Aha. Je tam Hiko? Je tam Hiko, určitě. Na to si stoupneš, aby si měl výlet na dopad. To třeba mě dět, vole. Jak to dopadlo? Hiko už to tam zaslal. Je to velký? Kamu, je to asi tak velký, že mi z toho je úplně špatně, protože 2 měsíce dozadu jsme jakhle kamaráda to vymotávali ze stromu se zlomenou stehní kostí. Není to dobrý, kámo. Let's get it! Zavrchavý! Ty vole, zadřel. Nenamazal, vole, ale dobrý. Je tady někdo ze Slovenska? Miki? Já to nejsem. CC, Kill Death Represent, favorit Želízko v ohni, Send It and Land It. Ty. Je mu něco, vole? Dva frontflipy. Jo, to byly dva. Dobrý den. Musel se zamazávat do píči. Já jste zamazanej, ty jo. Ale spousta sněhu, spousta bobů, lopat, je to paráda, to je pečka. Namazal jsi? Namazal jsem botu levou, budu to sjíždět teda na healisce, kam. Ty vole, bring the healies back, ty vole. Sněžný healies, kam. Jdu se čau, ty vole. Jmenuji, kdyby někoho zajímalo, kouzla se dělat dáj, když vydáte video na YouTube. A potřebuje tam někomu zamazat hlavu, protože jí má moc širokou a stydí se za ní. Tak to dej potom, co to uploadnete, prej, když tak se ptejte tady kolegy. Jirky Koláče, svejkej svegáče. Interní informace, nikomu to neříkejte, ale kamion sněhu z Monínce je jenom za 100 litrů. Chtěli jsme na Bajkon možná tam udělat session na sněhu, ale radši to uděláme asi zase spalet, no. Takže jsou to zaradmo. Hiko Sende! Kuba Hiko, jo, najíždí si to zatím. Kuba Hiko, béžový triko. Kuba Hroneš, Red Bull helma. Láďa, kámo. Young Láďa, ty vole, Restless Represent. Fuck yeah. Dobrej týpek, dobrej týpek. Zandal to jako první. Byl jako první, ne? Skoro první, co jsme viděli. A dronom do hlavy. Shoutout Láďa. Full gas on. By the way, tu zítku jsem dal v roce 2010. Přiložíme. Ne, swag, swag. Tam nedávej ani, tam nedávej.
Young Cici, gap do bedny, ale úplně na hranku, totální swagger, kill death, jedině kill death. Ideální náskokovou rychlost, znamená to svět ideální místo na nás. A už dá tady pár Na co sáp? Žiži, kámo, Žiži zo Slovenska dojela. Switch 50, Predator, Hank, kámo, to mám v hlavě, forever and ever. Šlo by to tam, ale vršek se vakla jak píče. Hlavně policejní stanice na vodě. Hlavně fízláci, ty vole, a sekuritáci. Nahoře sekuritácká stanice, takže když to tady nemáte podchycený od Red Bullu, tak no go zone, to celé. Slytherin! Čau bratranec! My natáčíme vlogy, kámo. Co sám, Rako? Kámo, nádhera. Podívej se na ten zabijácký rail. Ani bych tam nežel pěšky. Na tož to jet na snowboardu. To jo, kámo. Absolutnej strop. A Polza to tam posílá, ty vás. Vole. Čekáme ještě na Poďáka, že udělá back 50-50 a sejde to, no. Mega, mega. Na to čekám, jediný tady. Proto tady jsem. To jo, proto jsem přišel. Zdravím. Vítejte zpátky ve studiu. Kámo, je mu něco. A je OK! Já doufám, že Ondra v pořádku. Naučení jezdně. Vítaz kameru, dostaneš se do VIP. Dík. Jirka Koláč on the phone, OK Red Bull Full Moon, právě se to celý stalo a ano, pocity,
pocity, jsem rád, že jsem tady s bratrem Mikim, až do Slovenska dojel, Žiži právě spí, ale to je, uvidíme. To je velmi dobrý prechod, akorát ti airdropujem klipy a tě tam teda strihneš. Akorát airdropuješ klipy z nadhledu, Miky jezdí za slovenský Red Bull, takže byl až tamhle na Red Bull vyhlídka pro VIP, aka very amazing people. Dobré světlo, děkujem. Pošleš Angli? Ano, posílám hned teraz. A právě jsem zapomněl, že jsme v práci, takže ještě potřebujeme udělat rozhovory, minimálně 2, 3, 4. Ale mezi tím musíme doplnit zásoby. Random lidi třeba. Jsem zvědavý, jak se budou vole tvářit na to, až jim budu svítit takhle do ksichtu. Budou říkat, mom, I'm gonna be on TV, look, it's almost full moon. But it ain't, but there's a moon. Yeah. Takže děkuji všem zúčastněným. Mírně cítím závan marihuany, přijde mi to trošku pobuřující, ale jsme v Prahe, to je normálně. Kdybych mluvil s costy, odpuste mi, závan marihuany mi prošel rypákom a lepší než keby hory sněhu a keby takže, tak hero a subscribe a odepis. Zdraví Majdu Kofroňovu, začínající vlogerku. Majdo, jak se ti zatím líbil dnešní Red Bull Full Moon, pocity a tak celkově? Líbilo se mi to moc. Co to nejvíc? Fakt dobrý. Co bylo dobrý? Jak to sjel celý. Jak to sjel celý? Ano, Majda už viděla pár lidí to sjet úplně celý, ale podle jeho vlastně svědectví tohle bylo nejlepší sjetí toho úplně celého. Děkujeme Majdě za rozhovor a těším se příště, Majdo. Držíme palce. Kudy se vám fakt tak ho poznám? Kudy liberec? Bafa Klaj, bro. Jestli ho neznáte, dávejte srdíčka bomby a tamby. Bafa Klaj. Kundi. Kubo, co nám řekneš, že jsi modný? Dobrý džem. Dobrý džem. Jakoby namazal jsi dobrý džem na chleba? Tenhle džem, vole. Jo, tenhle džem. Tady ten džem. Ano, dámy a pánové, blížíme se do finále, bude se těsné. Za mě Kuba Hroneš musel vyhrát, protože jezdí za Red Bull, je to Red Bull akce, ale možná se úplně pletu, nechme se překvapit. Voláči, běž na to vyhlášení, vole, my jdem pro drinky za peníze, týpek už tam leze, dostal surf, vole, na snowboard. Let's go, Prašan Powder. Dával? Spray ono. Jirko, ty netočíš vyhlášení? To je, vole, to bude na Hero. Je to, ty vyhráli, já ne. Je to vyhlášený. Je to předaný. A uvidíme, jestli zastihneme naše nejoblíbenější legendy přímo z místa činu. Vidíme se za okamžik. Kola, tam furt jsou koláči a to beru za hlavní úspěch dnešního večera. Nekrade se, v Praze je bezpečno, v Praze je hezky, pořádej si takové to kulturní akce tohoto freestyleového typu. Aj keď nie je plný měsíc, máme se rádi, jsme kamarádi a co více přát. Od mikrofonu se vám hlásí Martin jako tož tak středně najebaný svoboda. Vidíme se u dalšího AFAK Live, stay tuned. Vodil jsem 4 triky, ale nevodil jsem 5, bohužel je to tak. A jsem normálně, ale jsem ve vlogu, takže to je nejhlavnější. Bude na Hero. Tak zdravím předplatitele Hero. Jako přepal. Jako tohle to vidět v Praze, že se tady zabíjí na výstavišti na tomhle Crazy King Railu, je jako fakt hustý. To. A jako cením všechny, co to vyběhli, to, tak 50krát dneska a odjížděli své triky. Škoda, že Porketi tyho z Pardubic to nedali. Ale jako mega cením všechny, co se tam rozbili, prostě nechápu. Potřebovali bychom, aby to řekl ještě jednou tady těm všem. Kamo, bike on ready, jednoznačně. Bora, už jsem kurva bike on ready. Bike on fucking ready. That's what's up. You know what I'm saying? Sice to bylo, Je to kurva znova na stejném místě. Znova desítka. Bike on fucking 10 ready, get ready. Bike on ready. X mode. Doufám, že štvanice jako vždycky. Bike Jesus, ostro štvanice. Bike Jesus, jsem ready, jako on je ready, všichni jsme bike on ready, buďte bike on ready. Stay fucking bike on ready, jestli ne, tak get the fuck bike on ready. You know what I'm saying?